Zdraví vás Petr z WorkSafety.cz. Chci vám představit úžasnou věc, kterou hodně rádi používáme, jak v lanovém přístupu, tak i v arboristice. Je to výrobek Petzl Ring Open. Je to spojka dle normy N362 typ M. Tudíž můžete tuhletu spojku zatěžovat v podstatě v jakýchkoliv směrech, i v podstatě přes tento zámek nebo spojku. Má pevnost 23 kN, 2,3 tuny. Samozřejmě na sobě má uvedené všechny informace, co je nezbytné. Výrobce, sériové číslo, pevnost, název, samozřejmě C-čko a takové ty věci. Ale k čemu hlavně se dá ten Ring Open používat? Já jsem si sem na ukázku vzal například Astro od Petzla postroj, kde pomocí dvou kroužků jsem si v podstatě, dalo by se říct, vylepšil systém pracovního polohování podle normy N358, kde na Astru standardně je 358 jakoby textilního typu s tou plastovou, s tím plastovým mezením, a pro mě je přijatelnější v podstatě si tu 358 cvakat z boku. Takže i právě tím kroužkem se to dá udělat. Samozřejmě pokud to nechcete, mít to tam nemusíte, ale ty karabiny cvakáte v podstatě z té horní části a při tom polohování to není tak komfortní. Takže to je jedna varianta, kde se třeba dá použít ten kroužek. Další varianta je, že třeba pro svůj lanový výstup, v podstatě když používám jakoby pomůcky pro výstup, ať je to hrudní blokant a ruční blokant, tak jsem si v podstatě na adjust, na odsetku, na spojovací prostředek, v podstatě dokonce přidělal ten open ring a pomocí samozřejmě spojky spojil s tím ručním blokantem. A pro mě je tam výhoda to, že si v podstatě ten nožní pedál, který používám pro výstup, cvakám solo do toho kroužku a nedochází mi nějakému prostě kroucení, můžu to kdykoliv odendat. Prostě je to taková variabilní věc. Dále se dá používat, i pokud to výrobce umožňuje, i třeba právě pro integraci toho hrudního blokantu, že třeba standardně na tomhletom tóru tam výrobce má spojku typu Q, to znamená ty mylony. Mně ta mylonka tam nesedí, tak jsem si tam, a je to v souladu s návodem, že tam je uvedeno, že tam může být jakákoliv vhodná spojka podle normy N362, právě dal ten Ring Open, a do kterého jsem si dokonce připojil zase ten Progress Adjust. Takže v podstatě je to kompaktní věc, je to úžasná, nestojí moc, do 400, myslím si, že to stojí, a mám mraky využití. Takže u nás hodně prodáván, používán prostě ten Ring Open, takže doufám, že se vám bude hodit i při vašich aktivitách ve výškách, a budu se těšit na vás u dalšího videa. Nezapomeňte nás sledovat na YouTube, Facebooku, ať se dozvíte nějaké novinky z oboru. Mějte se.